Symbolicky přímo na lodi Porta Bohemica 1 se sešli členové správní rady Labské paroplavební a také zástupci jednotlivých měst a obcí, které lodní dopravu na Labi podporují. Tentokrát je doplnil i poslanec Jaroslav Foldina jako zástupce města Děčín. Že Děčín není v té Labské plavební a je to koncepční záležitost, kdy Ústí nad Labem, Lovosice, Roudnice, řekněme možná ten Mělník, možná ta Praha, vytváří nějakou koncepci vodní dopravy, osobní vodní dopravy, turistické vodní dopravy a není tam Děčín a Hřensko, to považuji teda za špatný prostě pohled. Jaroslav Foldina sledoval společně s dalšími hosty mimo jiné i hlasování o nových členech správní rady Labské paroplavební. Místostarostka Lovosic Vladimíra Nováková a místostarosta Litoměřic Jan Santo nahradili zástupce ze svých měst, kteří radu opustili. Uvedl to předseda správní rady Kamil Soukup. Valná hromada také přijala usnesení, ve kterém zaúkolovala správní radu jednáním s dalšími městy, která by mohla do paroplavební vstoupit. V budoucnu by se trasa mohla rozšířit o plavbu do Mělníka a na druhé části Labe do Děčína a Hřenska. Pokud se k nám přidá město Děčín, tak samozřejmě naše kapacity lodí jsou dostatečné pro to, aby jsme zajistili služby i v tomto městě. Labská paroplavební se musí zatím obejít bez ředitele, kterým byl Jaroslav Tvrdík. Zatím také není možné vytvořit jízdní řád kvůli nejistotě ve financování lodní dopravy, protože například v Lovosicích nebo v Roudnici ještě nemají hotové rozpočty. Jisté ale je, že ani letos lidé na Litoměřicku o lodní dopravu nepřijdou. Letošní hokejovou sezónu zakončil litoměřický stadion na dětském oddělení městské nemocnice v Litoměřicích. Hráči pro malé pacienty uspořádali autogramiádu, rozdali dětem reklamní předměty klubu a plyšové hračky a povídali si s nimi o hokeji i životě v soukromí. Přišlo nás sem vlastně 7 hráčů plus 2 členové vedení. Přišli jsme sem z jednoduchého důvodu, chtěli jsme potěšit děti, předat jim nějaké dárky a zároveň vlastně i tím nějakým způsobem poděkovat nemocnici za její péči o naše hráče. Děti byly návštěvou hokejistů a dárky, které jim přinesly, nadšené. Někteří chlapci vzpomínali i na prvoligová utkání, která se rodiči navštívili. Hokejisty nyní čeká dovolená po náročné sezóně. V dubnu by měli opět nastoupit k jarní přípravě. Od poloviny dubna nebo od začátku dubna už opět nastoupí do pracovního procesu a začne letní suchá příprava. No. Na zvýšení povědomí o prevenci a včasné odhalení rakoviny tlustého střeva a konečníku je zaměřena kampaň, která byla ve středu dopoledne odstartována v Litoměřickém domě kultury. Střevo Tour 2011 navazuje na úspěšnou loňskou kampaň, kdy obrovská maketa tlustého střeva navštívila především velká města v České republice. Maketa znázorňuje výsek tlustého střeva, ve kterém jsou nejčastější patologie, které českou populaci postihují. Je to rozdělené do takových dvou polovin. Jedna se věnuje nádorovým a přednádorovým formám a druhá část se věnuje onemocněním těm běžným, ale nezávažným, jako jsou hemeroidy nebo střevní záněty. Rakovina tlustého střeva a konečníku je v České republice druhým nejčastějším nádorovým onemocněním. Každý rok je zhoubný střevní nádor diagnostikován u téměř 8000 obyvatel naší republiky. U českých mužů je výskyt tohoto onemocnění dokonce v celosvětovém měřítku nejvyšší. Ženy jsou na tom o něco lépe. Dosahují 8. až 9. pozice v celosvětovém pořadí. Hlavní vliv na zdraví v tomto směru má stravování a životní styl obecně a také genetika. Projekt organizuje občanské sdružení Onkomaják, jehož posláním je ukazovat cestu a seznamovat s možnostmi, které má každý občan České republiky, když se dozví diagnózu rakovina. Každý, komu je 50 a výše let, tak by se měl zajímat o vyšetření tlustého střeva. Nejdříve buď takzvaným testem okultního krvácení a potom kolonoskopickým vyšetřením, aby se zjistilo, jestli je střevo zdravé. Když se totiž podchytí rakovina tlustého střeva v raném stádiu, tak si člověk může zachránit život anebo si ho minimálně aspoň prodloužit. Kampaň do Litoměřic dokázala přivést Alena Kuldová, která dlouhodobě spolupracuje na projektech týkajících se zdraví člověka. Litoměřice jsou v projektu Zdravé město a domnívám se, že v severočeském kraji i v našem okrese je případů hodně a proto jsem pozvala tuto kampaň, která odstartovala z Litoměřic.